nechce nikdo. Jako když nemá VDC nebo? Ne. Jak to je to, jo. To je rozdíl. Je to like? On má automat nebo manuál? Automat. No to je spíš, že nemusíš ještě s ním pochopat, s ním jako rumpovat. Ajdejaj. Myslím, že tohle spíš by byla práce pro mráčku, protože ten má dost výkonu na to, protože Tango nemá VDCčko. No. A mráčka má to VDCčko a hlavně má dost výkonu na to, aby ho to VDCčko nezadusilo. Mm. Protože jak říkal vždycky Honza CZ, že musí jezdit svipnutý. No, to je vypínaný. Když to Vladimír, že ho měl zapnutý, že? Protože s tím turbem zase, s tím turbo benzín. No, tak to je takhle výkon, že jo? Se má 200 koní, ty jo? No. To musí zrotit. 200 čipek, no. Ten výjezd už je tady nahoře prohrábnutý.